den, tak já jsem si pro vás připravila banánovou buchtu Jirky Kodeše. Všechny recepty mám většinou pojmenovaný po svých přátelích a tahle buchta pochází z dob zlaté éry dabingu, kdy jsme si všichni navzájem pekli, vařili a nosili to do dabingu. Je strašně jednoduchá, začneme jenom tím, že rozpustíme máslo, pak všechny ingredience nasypeme do mísy, zamícháme ponorným mixérem, nalijeme do zapékací formy a pečeme zhruba 40 minut. Jdem na to. Super rychlá banánová buchta podle Jirky Kodeše. Máte ji hotovou za 20-30 minut.